Ahoj všichni, já jsem Tera a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu to bude video, o které si napsala jedna moje faninka na mém Insta Stories a jedná se o video Rok youtuberkou. Nevím jako, jestli tohle video je, jak si to ta faninka představovala, ale dělám to podle sebe, protože jsem nad tím videem předtím přemýšlela, než jsem vydala to Insta Stories, ale řekla jsem si, to bych tady kecala půl hodiny, takže se to pokusím nějak zkrátit. Vy, co jste v poslední době se dívali na moje první video, což se teda moc často nestalo, protože to video není úplně jako jeden z mých nejpopulárnějších videí na kanále, ale má to docela dost zhlédnutí, takže si myslím, že nějaký z vás z toho mohli vidět. Tak jste si mohli všimnout, že je tam napsaný před jedním rokem. Ano, ano, ano. Už je to přesně rok, co natáčím na YouTube. Je to strašně divný, když si to představím. Protože kdo jste ho viděl, tak já tam měla úplně krátký vlasy. A teď si tady prostě dělám culíky, jo. Takže mně to teda přijde osobně strašně zvláštní, že už to je prostě rok. Já to vůbec takhle neberu. Spíš to beru tak, že prostě natáčím, já nevím, měsíc, jo. Podle mě to strašně utíká, je to strašně rychlý ten čas. No, každopádně tedy v dnešním videu si řekneme moje pocity z YouTube od první chvíle, co jsem se na něj začala dívat. A pak už se dostaneme k samotnému natáčení. Takže začneme tím, teda, kdy jsem na YouTube narazila. Bylo to u kamaráda, kde jsme vlastně byli na návštěvě s mamkou a s taťkou a tam se díval na Simpsony. Já jsem se ho teda zeptala, jako, co to dělá, jako přes co to má. On mi řekl, že to je přes YouTube. Jsem vůbec nevěděla, co to YouTube je. Já jsem telefon měla v tu dobu pár dní. Tak jsem se ho jako zeptala, jako, co to je ten YouTube a tak. A on mi říkal, že to je aplikace, na který se dají pouštět videa a tak. Tak už jsem se úplně těšila, až pojedu domů a najedu si na to, někde si to tam v tom mobilu najdu a budu si pouštět své vlastní videa. Takže jsem si tam pustila videa, co mě bavily. No a v tu chvíli už to se mnou jelo z kopce s tím YouTubem. Strašně mě to začalo bavit, byla jsem na tom od rána do večera, bylo to vážně skvělý. No a potom už jsem začínala nacházet YouTubery a začala je sledovat pravidelně. Já jsem z toho byla absolutně nadšená a strašně mě to zaujalo. A prostě jsem si řekla, jo Terko, tohle z toho jednou budeš dělat. A ano, opravdu se to stalo. V tuhle dobu máme 13 000 něco odběratelů, nejsem si jistá úplně kolik, ale máme 13 000 odběratelů. Za jeden rok podotýkám a podle mě je to strašně super, protože 13 000 odběratelů je opravdu hodně. Nedokážu si představit, že za tímhle vším se skrývá 13 000 lidí, kteří se na mě právě teď v tuhle dobu koukají. Je to úplně nemyslitelný a strašně moc vám za to děkuju. Takže teda takhle. Pak jsem si teda říkala, že jo, zkusím teda natočit nějaký to video. Samozřejmě rodičům se to moc nezdálo, jo, budu někde ukazovat svůj obličej. Je to takový moc riskantní. No a tak jsem se rozhodla, že budu dělat video, kde jsou vidět jenom moje ruce. Nicméně, tam, kde byly vidět jenom moje ruce, tak ty videa nebyly zas tak populární. Mělo to asi jenom 4 zhlédnutí za jeden rok, takže to jsem si říkala, jako, k čemu to je. No a pak teda jsem někde sebrala tu odvahu, už vůbec nevím kde. Vzala jsem prostě mobil, zapla ho a začala jsem točit svoje první video. Moje pocity, absolutní nervozita. Bylo to totálně příšerný.
Sice jsem měla na výběr to video buď vydat, nebo nevydat, nebo to natočit znovu, ale já jsem to vydala hned na ten první pokus. A pak jsem teda se koukala. Já jsem v tom komentáři děkovala za 11 shlédnutí, což je teda absolutně šílený. Teď bych si to nedokázala představit, když za 5 minut od vydání to má snad 100 shlédnutí moje video. Je to strašně moc zajímavý a strašně moc super. Potom už se shlédnutí začaly zvyšovat a odběry taky. A pak jsem vydala svoje další video. Tam jsem vyráběla, myslím si, že nějaký domácí sliz nebo něco, už si to úplně nepamatuju, ale myslím si, že jo, z domácích surovin. To mělo taky docela úspěch, a potom si vůbec nepamatuju, co jsem natočila, ale vím, že to byly strašně moc videa o slizech. Že potom, co to YouTube se začalo zapalovat těma slizema, takže mě to začalo taky bavit, slizy jsem začala úplně milovat a točila jsem video se slizema. Řekla jsem si, jo, asi tohle z toho budu dělat, protože to lidi baví. Nicméně potom jsem toho nějak nechala a dlouho už videa se slizema nevycházely. Jedno moje video v tuhle chvíli má asi 900 tisíc shlédnutí. Ano, skoro milion shlédnutí. Asi se to nějaký starší youtubeři neumí představit, jakože OK, její video má jenom milion shlédnutí, jako co to je? Moje video měsíc starý už má taky milion shlédnutí, ale prostě soráč. Ale prostě fakt pro mě je to úplně neuvěřitelný a taky vám za to strašně moc děkuju. No, takže potom už jsem teda dlouho video se slizem nedělala, protože, jak už jsem říkala v minulém videu se slizem, se mi udělala vyrážka, nevěděli jsme, jestli to ze zvířat nebo ze slizu, potom se ukázalo nakonec, že to je ze zvířat. Každopádně potom jsem se tak pořád bála si na ty slizy šahat, až potom, co jsem vydala svoje předminulý video, tak jsem se rozhodla, že s tím zase budu pokračovat. To video taky mělo neuvěřitelný úspěch, takže nebojte, videa se sem tam vyjdou. Každopádně potom, nebo to už moc předbíhám, předtím ještě, když jsem začala vydávat ty své první videa, tak se na mě začaly navážet i hardy, vážně hodně moc. Hodně moc ošklivých komentářů. Já jsem v tu dobu byla úplně vykulená, jako co to je? Ona mi tam napsala sprostý slovo. Takže to bylo pro mě docela šok, ale potom jsem si uvědomila, že všichni youtubeři to tak mají. A že já s tím nic nenadělám, že prostě se s tím musím smířit. Je to názor těch lidí, co se na to kouká a aspoň se z toho poučím. Nicméně pořád si myslím, že názor na moje videa jde říct i slušně, ne bez nějakých nadávek nebo bez sprostých slov. Ale prostě lidem to asi do hlavy nevtloukну a pořád každý má svou hlavu. Takže tak. No, takže vlastně tohleto jsem tak nějak z toho YouTube pochytila. Taky jsem pochytila to, že se musím dát sakra velký pozor, co před tou kamerou řeknu. Protože všechno, co řeknu, se může obrátit proti mně. A tím pádem jedno video bude celý velký. Celá velká. Nálepka na hate komentáře, fakt nevím, jak to mám popsat, ale prostě něco takového. Takže teď třeba video dělám na 3 pokusy a tak. Takže tohle je asi moje největší pochycení z toho mýho YouTube života,
Každopádně YouTube mě baví doteď a doufám, že se naše rodina rozroste. Jo, a ještě bych chtěla strašně poděkovat Adélce Vojtíškové za intro, co mi tohle to intro, co jste mohla vidět na začátku videa, poskytla. A prostě doufám, že mě budete mít rádi i nadále, i já vás mám strašně ráda a vy hejtři, byla bych ráda, kdybyste se za sebou aspoň trochu zamysleli, než napíšete komentář, protože vím, že spousta těch hejtů závidí, ale věřte mi, mě nemáte co závidět, protože já sama se nepovažuji za nějakou velkou extra youtuberku, která má miliony a miliony sledujících. Nějak se s tím nevytahu, i když se mě někdo z kamarádů zeptá, hele Terko, kolik máš odběratelů, tak já prostě řeknu 13 000 a prostě nějak se s tím nevychlubuji, jako ho, mám 13 000, co ty 5, co? Prostě takhle to není, lidi. A pokud si tohle někdo myslí, tak si to myslete, ale opravdu to takhle není a ty, co se mě na to nikdy zeptali, tak mi to určitě dosvědčí, že já ze sebe nedělám nějakou extra velkou youtuberku. A teď se asi budete myslet, že mám frňáček nahoru, že? Nevím, myslete se o mě, co chcete, ale prosím vás v komentářích slušně. Strašně moc vás o to žádám. A ráda pro všechny začínající youtubery. Hodně štěstí, protože i já jsem musela tomu věnovat strašně moc času, strašně velký nervy, ale stojí to za to, protože potom si uvědomíte, že ty lidi vás sledujou, že baví vaše tvorba, že vás napodobujou, chtějí po vás fotku. Je to strašně krásný pocit. Já sama, když jsem byla na youtuberingu, tak se mnou dvě holčiny chtěly vyfotit. Já jsem byla v tu chvíli tak šťastná. Je to krásný, když po vás chce někdo fotku nebo podpis. A proto vy, co se chcete na YouTube dostat někam dál, tak vám doporučuju chovat se na YouTube slušně, být hodný a dělat něco, co si myslíte, že vaše fanoušky bude bavit. Takže já tohle je asi pro tohle video všechno. Doufám, že jste si z toho něco odnesli. A určitě dejte like, odběr a budu ráda i za sdílení. Můj Instagram a TikTok máte dole v popisku, po případě vám dám do komentářů Instagram Ádi. A mějte se hezky. Jinak videa nebudou vycházet o prázdninách pravidelně, i teď to tak trochu flákám, protože nedokážu najít nápad na videa, proto se vás hodně ptám v Instastories a děkuji holčině, že mi dá právě tenhle návrh, protože já sama jsem se k tomuhle chtěla vyjádřit. A děkuji. Takže se mějte moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.